Chceš ten maličkatý kousek síra? První, co si pamatuju, je Lukas. Zjevně si tě oblíbila. Možná to znamená, že chce k nám domů. Ahoj, mami. Asi jí budu říkat Bella. Hráli jsme si s míčem a taky jsme hráli Nekousej boty. Nekousej boty. To byla jeho oblíbená. Bello, je to jen sníh? Měla jsem skvělou rodinu a místo zvané domov. Veverka, veverka, veverka! Ztratila jsem se. Tamhle je pes. Asi potřebuje pomoc. A byla jsem daleko od domova. Jak se jmenuješ? Sophie? Sadie? Bella? Bella! Hodný pes! Už v lednu. Svět byl mnohem větší a mnohem složitější, než jsem si dovedla představit. Mu zachránil život. Hele, to bude svačinka. Pochopila jsem, že každé překonané nebezpečí a každý překonaný strach mě vedli o krok blíž k místu, kam jsem patřila. Od autora Psího poslání. Největší dobrodružství je to, které vás dovede domů. Psí domov. V kinech od 24. ledna.